Přátelé, jsme zpátky v Mixer Show se mnou, s Fenciátorem a s naším speciálním hostem, kterým je Karin N. Ahoj. Ahojte. Ahoj Karin, můžeme ti říkat Karin? Mhm, jasně. Karin, můžu tak, začít tak? Protože ty se pak budeš ptát, já vím, že máš něco dočinění s Karin, takže asi pak budete mít společnou řeč. No nebuď nervózní, to si všechno musíme říct. Karin, kdy jsi vyloupla vlastně? Ty jsi zpěvačka, musíme říct na začátku. No. A jak dlouho zpíváš? Tak. Od malička zpívám, jakože doma vždycky mě ta hudba ťahala. Uh-huh. Aj cez športy, lebo jsem robila krásokorčulovanie a tanec a gymnastiku a všetky tieto veci, takže vždycky som sa točila okolo tej hudby. Uh-huh. Mama mi nám vždycky doma púšťala muzikály a všelijaké kapely, takže od malička tú hudbu som tam mala. Takže hej, od malička, ale už profesionálnejšie, tak 2 roky. Uh-huh. 2 roky. Nejsi trošku i modní stylistka, protože jak jsi dneska přišla, tak jsem si řekla wow, přišel někdo, kdo má jako názor. To je opravdu. No, se jako nebojí říct. Trošku dobilý Eilish mi to jako, trošku no, jsem připomněla jako, takový styl. Je to taký styl, kterého ona je největší reprezentantka, ale není jediná reprezentantka. Já se inspirujem hrozně veľa lidmi, ale tak já hlavně to, ako sa cítim, dávam von všeličím, všelijakým umením a aj tým, ako sa oblíkam teda. No. To připomíná Charlotte vlastně, která taky má to, že jak se cítí, tak se cítí. Jako má náladu, někdy růžová. Ale no. Doufám, že nás dneska nechce, že se bojí, že jí nenapadne, protože má ten náhrdelník, takovej dost jako bojácnej, bych řekla. To chci právě říct, že ten outfit vlastně tak jako klameš tělem, protože pak sem přijdeš asi taková vlastně strašně skromná, milá, hodná holčina. Skromná, milá. A ta Billie Eilish přijde fakt jako naštvaná. To je, třeba bude ale taky Karin jednou taková jako naštvaná. No, takže 2 roky zpíváš profesionálně. Tak profesionálnější, no. A co bylo ten první jako úspěch tvůj nebo boom vlastně, kdy ses dostala do profesionálnějšího světa? No tak já jsem vlastně jako hobby chcela začít nahrávat pesničky, tak já jsem si našla jednoho producenta v Anglicku a s ním jsem nahrala 3 pesničky, které jsem napísala aj a urobili jsme k jednej aj taký amatérský klip, lebo hovorím, že proč mě to zkusit. Tak a cez ten tretí ma našiel Tomi Popovič a on ma skontaktoval, že teda, že čo a ako a sme si nejako sadli, tak čo robíme ako? Spolu. A to som chtěl říct, ty máš za sebou takovýhle jako tygra vlastne, no, ktorý vlastně má nejakú veľkou personu slovenskou, na kontě opravdu spoustu hitů a i vlastne díky němu já jsem tě poznal, protože jak můžete pak vidět v klipu, který jste představen, tak hlavní roli toho sex symbola hraju já. Ty hraješ sex symbol v Karin klipu. V rámci koronaviru, té karantény, tak jsme i přesto všechno mi právě volal Tomi Popovič, že mám tady nadějnou zpěvačku, tohle, nechci si hrát u ní v klipu. Říkám, no, tak jako super. A pak jsem slyšel tu hudbu a říkám si, tak to je přesně jako moderní, a tam už jsem měl nos. To je přesně to, jakoby, ta moderní věc, kterou jako Tomi má rád. A chtěl jsem se zeptat, jak moc autorsky ty přispíváš vlastně do té tvorby? Asi dost. Jo? Já si do všetkého kecám. Já vím, ako čo chcem mať, vím, ako chcem znieť. Mm-hmm. Vím, vždycky, keď něco napíšem, vím, ako chcem, aby to znělo. Mm-hmm. Většinou mám už k tomu aj vizuál v hlave, aj farby a také věci, lebo já dost často vidím farby podle toho, že čo počujem. Mm-hmm. Takže já i podle toho například povím, že při této pesničce chcem mať celé oranžové na sebe, alebo celé červené. Nekecej, takže to je zajímavý. Já si tak jdem, no. Ještě než se vůbec dostaneme k tomu klipu, který si za chvíli pustíme, jak se stane, že se ti ozve Tomi Popovič? No já nevím. Prostě, ale jako chápu, že to vlastně nechápu, vždycky všichni jako náhoda tohle. Tak musela si už mít nějaký kontakty někde jinde, musel o tobě, nebo něco, nebo online si něco měla na YouTube, nebo kde ti řekl, že na tebe přišel? Na YouTube jsem vlastně měla ten klip, co jsme tak jako, že zkusíme to prečeně. A dostala se to k němu. Ozval se nám naspäť, že teda, že chcel by ma sa so mnou stretnúť, chcel by pokecať. Sme pokecali a začali sme spolu robiť. A trvalo teda asi rok, keď sme dali niečo vod prvé. A jak bys popsala nebo charakterizovala svůj styl, myslím hudební? Žánr, jako, ktorý děláš? Dá no, si to nejak? Ja to volám, že alternatívny trap, ak to mám dať do žánru, že alternatívny trap, ale nerada úplne dávam žánr na to. Do škatulek. No, pretože tá hudba je tiež taká, že ako to cítim. A je ten text, že čo sa mi k tomu hodí, tak to urobím. Že jedna vec môže byť úplne celá na gitare, akusticky, a druhá vec tam môže mať neviem aké beaty. Takže ja to vždycky tiež podľa toho, ako to cítim. A hraješ vlastne v rámci toho, pokud je, teda do tej tvorby hodne kecáš, tomu hraješ na nejaký hudobný nástroj? Nebo tak trochu. No, akože není to, že úplne že na profesionálnom leveli. Ani som nikdy nechodila na nejaké hodiny. Ale mám ukulele, čo asi viem najviac. A ja som začala teda tak, že ja som si hľadala veci, čo som mala rada, čo sa mi páčili, a to som si hľadala akordy a učila sa hrať. Trošku gitaru a keyboard. Uh-huh.
keyboard je hrozne pekný nástroj. Nikdy sa neviem naučiť to na takom leveli, že by som teraz úplne išla, neviem, aký by dobrý Mozart zo mňa. Uh-huh. Ale čo sa dá, tak píšem vždycky podľa toho, že niekedy si nájdem proste 3 akordy, ktoré sa mi páčia, 4 a dám to do nejakej postupnosti, mením to počas tej presničky a do toho dávam text, alebo opačne. Tak takhle sa to dělá. Som tam nahej. Ježiš, Vojto. Já teď posledně byl nějak. A nemáš jízvu nějakou? No to se musíš podívat. Já si myslím, že přátelé, teď jako ta tak to uveď. Správná uveď, chvíle na to. Jsem chtěl uveď si to, ale uveď to, Karin. Aby jsme představili světovou premiéru vlastně tohle jako bijáku, ve kterém je teda tohleto áčkový osazenstvo. Karina, tě poprosím asi, aby si ten náš společný výtvor jako řekla lidem, co si o tom mají myslet. Tak já si myslím, že je to teda dost šokující klip. A ten dost šokující klip. V dobrém smyslu. No, v dobrom zmysle. A je to teda můj nový single Zavolaj mi zajtra. A myslím, že se máte na čo těšit. Určitě se máte. Ve světový premiéře právě teď. Ano, teď. Puste to už, puste to. Už ma nič nebolí, môj cit je ľadový. Mám režim letový, my už sme hotoví. Už ma nič nebolí, už nie si môj srdcový. V okuliaroch rúžový, už nie sme tímoví. Už nám to nehorí, máš to na svedomí. Ja som našla samú seba. Keď zazvoní, telefon zvihnem a z lásky ťa oslovím. Budeš to chcieť napraviť? Ne, ne, no ja ťa zastavím. Spívali mne, raním, nebavím, nepatrím ti ja zo zásady. Já nevím, co k tomu říct. Já si myslím, že tenhle jako, to je na Oscara. To je na Oscara, já jsem se to strašně užil. Máme tady hlavně řešit vlastně pěvecký umění, Karin, a ne tvý herecký. Taky samozřejmě, ale bizarní na tom vlastně natáčení je to, že my jsme se dneska vidíme, my se vidíme poprvé, jsme se jako nikdy neviděli. Nekecejte. A já jsem jim dostal info, že jako o co jde, já slyšel jsem písničku a tak, ale oficiálně vlastně jsme každý natáčeli ve svojí zemi, asi ne, to často na Slovensku. Takže to je vlastně mezinárodní spolupráce. Takže to mi ještě řekněte, než se dostaneme k té písnice, jak vzniklo tohleto. Ty jsi si vybrala někde Vojtu, nebo no, to mi ti ho doporučil? My jsme hlavně urobili scénár a jsme vravili, že potřebujeme tam nějakého chalana. A moji ľudia v týme práve, že sa poznajú s Vojtom, tak aha, sme ho oslovili. A řekli si, to bude dobře krváce, to som Vojtu. Že toho bude dobre zabiť. No vidíš, a to teda rýchla otázka na tebe. Co to bylo? Ta krev byla co? Kečup? Ta krev byla krev? Máš si, tak tam tu izbu? Krvácíš, tak krvácíš kečup? Z lásky, víc si krvácel. Mám tam tu izbu a to natáčení bylo strašne fajn. Karin, ta písnička sa jmenuje Zavolaj mi zajtra. Tak je to založený i ten text, i všechno na něčem, co
já nevím, se stalo třeba, nebo je to nějaká tvoje zkušenost? Ne, úplně moje kamarádky jednej. Ona mala taký vzťah, že asi rok sa dávala s jedným chalanom stále dokopy a stále sa rozchádzali a znova dokopy. Uh-huh. A my sme všetci už z toho boli úplne na nervy, pretože všetci okolo videli, že to je proste úplne hrozný vzťah, že to nemá vôbec zmysel. Hej. Tak ja som vlastne, ešte mám kamarátku vo Švédsku, ktorá mi pomohla urobiť demo. Uh-huh. Po anglicky sme ho robili teda. Uh-huh. A urobili sme to na túto tému a keď som začala byť s Tomim, tak hovorím, že toto je jedna z mojich najobľúbenejších mojich pesniček, že čo si o tom myslíš a dali sme to do slovenčiny a vzniklo Zavolaj mi zajtra. A předtím to bolo ako Call me tonight. Nie, nie. Moje predstavivosť bohužel niekdy beží na plný obrátky. OK, ja myslím, že se to strašne povedlo. Mne to samozrejme pripomína jako takový ten jako svetový ten pop, co teď jako se niekde deje. Tak máš nejakú inspiraci takovou? Už sme tady zmínili třeba tu Billie Eilish. Ono... No, z toho jako to dejchá vlastne. Trošku jo, taková ta ponurá nálada. No ja mám tak inšpirácie všade. Ja... odšadiel, zo seriálov, z filmov. Mne vždycky, ja som vždycky chcela aj hrať, skúsiť, takže mňa vždycky zaujímali aj seriály a filmy a tak, takže aj odtiaľ. Čiž milión spevakov od Queen, takže... cez Beatles, cez neviem, Isaac Dunbar, ja Youngblood. Hrozne. Jasný. Veľa. Takže jedeš vlastne i fakt ako historicky strašne známy třeba kapely a i současné. Hej, ja všetko, čo sa dá, počúvam. Aj muzikály. Takže sa môže stáť, že od tebe môžeme, ja neviem, za rok čekať proste kytarovku a třeba bude živá kapela. No, akože určite. Ja som vždycky taká, že ja sa nebraním zmenám. Ja vždycky, lebo každý sa mení počas života, takže ja keď sa zmením, tak určite sa zmení so mnou aj moja hudba, môj štýl. To bude 18 let? To já také v 18 má úplně vždycky už... To jsem nic vůbec ne. Přehled o životě, já vůbec nic, co jsem vlastně nevím, co jsem dělal. No a teď v těch 18, teda když ti je 18, tak máš nějaký představy, to je takový, co se říká těch pohovorech, ta otázka, kde se vidíš za 10 let? Jenže mě to fakt zajímá, jestli se vidíš v nějaký velký hale, anebo chceš být zpěvačka, která bude jezdit po klubech. A proč byste právě vy měla být zpěvačkou? Proč by vy jste právě... Tak já si nemyslím, že se to dá úplně plánovat. Já jsem skoro tak, že jakože, mě vždycky mi byla blízká angličtina, takže já se chcem určitě tej angličtine trochu viac venovať, chcem dorobiť moje EP, ale napríklad teraz budem mať prvý koncert ako ten predskokan v auguste, takže a dokonca v Čechách, v Plzni. A všetkým? Leoš Mareš a Tara Rollins. Aha, takže tak sa teším, lebo ja vždycky som mala také, že ja chcem hrozne tú hudbu ako keby, lebo je niečo iné to dať von a ľudia to počúvajú a niečo iné byť v tej miestnosti s tými ľuďmi, keď to počúvajú ako keby naraz. S vami to prežívajú, takže je to niečo iné. Ja som vždycky to chcela zažiť, takže sa teším. A jasný, že sa tešíš a myslíš, že budeš mít i trošku trému? Pretože přeci jenom pak ako naživo je to také niečo iného? Ja som taká, že ja nemôžem nad vecami rozmýšľať ako nad veľkými, lebo inak si to moc sa ohľadom toho vystresujem, moc sa dostajem do mojej hlavy a potom je to celé zlé, takže ja sa snažím na to nemyslieť nejako. Jasne. Já jsem se už dneska koukala na tvůj Instagram, který mimochodem je plný spoustu, já bych řekla, takových jako současných fashion vlastně i fotek, že na mě to strašně dejchá, že se nebojíš barev, že se ráda i oblíká, že jsi taková prostě jako multitalentovaná. Trendy. Jsem tady multitalentovaný čávo, jak bych řekl Patrik, ale to ne, jsi taková trendy, no. Takže baví tě Instagram, baví tě sociální sítě? No tak ja, určitě, já tam, jako jsem vravila, já se vyjadrujem tím, jako se oblíkám, já se vyjadrujem všetkým, co robím, svoje pocity, já berem skoro všetko jako umenie a je, to je jedno z toho prostě, jako se cítím, tak to tam skončí. Já tohle prolužím, ale já mít tolik řetízku na krku, tak já to v životě nerozmutám. No, já jsem nervózní z toho týdne. No, já mám tady dva přívěsky a ty furt se mi motaj a nejde mi to sundat, takže já obdivuju vlastně tenhle styl. Jako. Jdeš je Insta Stories pro svý followery? Hej, jakože těž to robím podle toho, co cítím, ale určitě tam vždycky, keď něco chcem, tam něco dám, alebo tak, takže je to také. A máš před sebou už nějaký naplánovaný jakoby svůj koncert, nebo přemýšleli jste o tom, kdy to vypukne? Rozmýšleli jsme tak trochu, ale tak záleží to samozřejmě, lebo dokončujeme teraz to EP a záleží vlastně nejvíc od toho, by som povedala, že čo ako, lebo samozřejmě, jak to dám von a nikto by mi neprišiel na koncert, tak asi urobím ale i to se nám stávalo, když jsme začínali. Tam taky nikdo nechodil. Jo. Asi vlastně se tím může třeba projít, viď? Interpret, který měl, i pak... Takhle, měl by dokonce. No. Měl by. My se musíme rozloučit s tebou. Moc děkujeme, že jsi sem přijela. Děkujeme, že jsem tu mohla být. A držíme ti teda palce, protože máme rádi na očku nový talenty, děkujeme. Takže no. Mrkněte i třeba na Instagram tady Karin a pozdravuj Tomiho teda taky na Slovensko. Jasné. Když budete mít nějaký scénář zase, když budou padat hlavy nebo tak, tak mi zavolejte. Nebo když nějakou budete chtít po starší paní, tak já když tak zahraju maminu, taky. No. Zahrajte prosím písničku od Pitbull Rain Over Me pro mého kamaráda Ježíša Seleka. Pavla.
Nechci, abych měla kontrakce, ale přišti si to. Pane bože, Pavla a kamarádku Markétku a chci jim takhle prostřednictvím TV popřát, ať jsou spolu šťastní a brzy oslaví výročí. Smajlík s tou kružinkou nad hlavou. Dominik. Tak jako svatý. Tak se mějte krásně.